Dámy a pánové, v dnešní videu si úplně poprvé v mém životě zahraju s mytickým brawlerem Chuckem. Momentálně ho absolutně nechápu a fakt mě zajímá, jak dobře ho budu chápat na konci dnešního videa. Ok, dámy a pánové, jak když pojedu tady do brawleru, aha, ani jsem nemusel scrollovat úplně nízko, mám ho hnedka tady, tak já mám Chucka už upgradelýho na 9. Mám na ní i koupenou Star Power, když jsem koukal na ty gadgety, tak tady tahle mi vlastně pomůže, když poseru ultenu, ale tahle, tady můžu zase ultenou chodit přes zdi, což si myslím, že není špatný z důvodu, že když se koukneme, co je dneska na mapu za hejs, naopak, za mapu na hejs, tak tady právě je zeď, takže tam si myslím, že by to mohlo být hodně dobrý. Každopádně, hejs nebudeme dávat hnedka ze začátku, já ho začnu zkoušet poprvé v sole. Hejs dáme až v druhé fázi videa. Já mám teďka 11 win streak, jak můžete vidět, takže by byla docela škoda, kdybychom teďka třeba prohráli. Nicméně nám to nejspíš hodí boty, takže se to snad úplně nestane. Když se pustíme do první hry s Chuckem, tak prosím dejte odběr, snažíme se dát 50 000 odběratelů. Každý jeden odběr strašně moc pomůže a taky nezapomeňte na to mrsknout like. Bylo by hezký, kdybych pod dnešním videem bylo alespoň 400. Já si první hru okomentuju, poprvé si Chucka vyzkouším a pak se ozvu, až jak tady budou reální hráči. Teďka to fakt není. No a jak on teda funguje? Ona se nějak takhle nabíjí ulti, to jsem vůbec nevěděl. Já jsem si říkal, že on jí má nějak rychle nabitou hrozně. Dobrý, já to teďka hodím třeba po té Eve, dají to damage, dalo jí to damage. 700 HP. Já pak vůbec nechápu. Počkej, co? To mám v nějakým range, nebo kam teďka totálně nechápu, co se děje, nedělám si prdel. Nebo počkej, já možná nemůžu jít na takovou dálku, ne? Takže já to takhle propojím. Myslím si to správně, propojil já jsem nějak ty cesty. Ještě tady můžu dát čtvrtou, tak já jí dám tady, ať to ještě tam nějak dosahuje. Nevím, jestli se tam vlezla do toho ta ultena. Každopádně, kdy já se můžu projet? Jak ono to funguje, kámo? Teďka? Ne, nemůžu. Kolik jich musím mít, abych se projel? Kolik já jich tady můžu hodit? Já nechápu. Ona se zničila už tamta. Počkej, já tady musím vlézt a teďka, nemám teďka zmáčknout ulti třeba. Jo, aha, já to možná musím auto-aimnout. Já nesmím mířit, ale auto-aimnout, abych to udělal. Aha, ok. Trošku jsem se do toho dostal, když mi to chvilku trvalo. Takže já si teďka dám pár her, než tady budou reální hráči. Myslím si, že Chuck na showdowny nebude úplně dobrý, ale minimálně to může být dost zajímavý, takže já jdu play again a ozvu se vám, až tady reální hráči budou. Ok, guys, už tady mám reálné hráče, mám 75 trofy na Chuckovi teďka. A jsem pochopil, že já musím tuto ultinu použít 5x. Ona tady je teďka taková ta věžička, já nevím, co on to staví. On to je vlak, to jsou nějaký zastávky asi vlakový, to jsou takový ty semafory, ne? Něco takovýho. Počkej, já se na tom teďka můžu svést. Ne, já musím být v tom range, aha. Ok, tak až teďka jsem to pochopil, já musím být v tom range, abych se musel svést. Není to o tom kolik. Jasný, ok. Každopádně, tamhle drako, který málem chcípl, já to tady teďka položím. To musí být asi v tom range, to jsem stále nepochopil, takže to dám tady. A se pak můžeme dále. Počkej, ten drako chcíp nechcípl. Mám 3 powery, nejsem na tom úplně nejlíp, ale nejsem na tom ani nejhůř. Ok, tak ten klence. Na klence ho bacha. Já nevím, mám dát ten gadget. Asi jo, kámo, dám ho. Nevím, jestli jsem to udělal úplně dobře, neudělal, kámo, vůbec. Málem jsem chcípl. Je nás 6, já nechci přijít o ten win streak, kámo. Já možná překonám svoje high score, já ho nemám moc vysoký. Teďka dám ulti. Aha, ok, tak to jsem úplně dojebal. Ten hejs asi fakt bude nejlepší, nás je 5, nepřišel jsem o ten win streak aspoň. Dobře, myslím si, že jsem hodně rychle usoudil, že ten showdown asi fakt nebude dobrý, takže půjdeme normálně hejst. Každopádně, tady teďka máme epic star drop, 200 coinů, ještě tam máme jeden, to je rare, 25 powerů, 78 trofy do plusu, blížím se k 41 tisícům a jo, jak můžete vidět, já mám win streak jenom 22, takže mě chybí 6 winů a dorovnám to. Vlastně mi došlo, že já jsem za celou dobu nepoužil ani ten gadget. Dobře, jdeme hejst a uvidíme, jak to dopadne. Vůbec nevím, co mám dělat, jakože jenom vím, že Chuck je úplně extrémně OP na hejsty. Máme v týmu Clancyho a Barryho, to asi není špatný, proti nám je taky Clancy a dále nevím. Já tam hodím ulti na to asi rovnou. Co dělají ti cápce? Nevím, jsou divný. Hodím tady ultenu. Ještě bych se nabil další, kámo. Nevím, kam to hodit. Tamhle jsem to hodil někam úplně random. To hádám není moc dobrý. Každopádně zatím vedeme dost jasně, protože oni neubrali nic. Tamhle ten Clancy neprošel. Jsem myslel, že to udělá. Každopádně já teďka hodím ulti tamhle. Ten se mě naštěstí nezabil. Já teďka se tady svezu. Ok, nesvezu. Počkej, ale ti cápci, kámo. Co to je, hej? Já půjdu tady. Ok. Děkuji za prohraný win streak, kulce. Cením. Co se stalo? Proč mi nikdo nepomohl? Dobře, to mám win streak 16 v prdeli, to jsem šťastný. Byl jsem pyšný na to, že ho mám. Děkuji, že jsem ho mohl ztratit. Mám v týmu. Jo, jsou proti nám boti, to je ideální. Já si to klidně okomentuju, si to vyzkouším, nemám totálně tucha, co mám dělat. Proč je tak strašně OP ten Chuck? Jako já vím, že on je OP, však já proti němu hraju v těch hejstech, ale já to prostě nechápu. Jak oni to ti Chuckové dělají, že jsou takhle OP? Já to dám tady teďka třeba. Oni mě zabijou ti boti. To mě fakt zabila Mendes, děláš
prdel. Ale vypadá to, že boty porazíme, tak to asi beru docela pozitivně. Počkej, koukej, teďka dám gadget a dostanu se tam a takhle, ok. Takže ten gadget je dobrý podle mě. My jsme jim ubrali docela dost. Já teďka půjdu tady, dostanu se k trezoru, jak to že ne. To měl dát gadget asi, ono to tam nejde jinak. Fakt, jako když to je za zdí. Cípl jsem, ale oni nám neubrali nic, jsou to boti, oni jsou dementi. Já tuto hru dohraju a půjdeme na další, kde budou reální hráči. Ale zatím to teda nevypadá, že by se mi mělo úplně dařit. To jsou zas boti nebo reální hráči, oni mají strašně divný profil tady ti cápce. Ale oni asi budou reální. Jo, jsou určitě reální. Ok, já tamhle hodím ulte. Asi to neudělal vůbec nic. Nám tam ubírá ta Maxka, ale nás je víc, takže logicky bychom měli asi vyhrát my, když jim ta Maxka nepomůže. Já dám teďka takhle ulte, dostanu se tady krásně a myslím si, že tohle je pro ně konec. Mohl bych se možná dohýlovat, ale počkej, on tam je Barry, on mi ubere hápka. Tak, já se tam dostanu zase. Uberu i tomu Larrymu, neuberu, on se tam nepostavil nějak dobře, hlavně auto aimem. Teďka dám zase ulte, ježiši, on se tam nedostane, tam je zeď mezi tím, já jsem si ji nevšim. Tady to dám, ať je to takhle propojený, ale ono už je to jedno, tohle je win. OK, jdeme další hru, možná to začínám trošku chápat, ale tohle je podle mě prostě špatná mapa i pro Chucka, protože tady je prostě ta zeď před tím trezorem, že on na ty otevřenější mapy asi bude lepší, že to se teoreticky může vlastně hnedka nějak ze začátku dostat na konec, že jo. Já jsem si vybral asi špatný den, kdy točit tohle video. Já si fakt myslím, že on na jiných mapách je lepší a tady je zrovna tahle zeď, takže není až tak OP. Ale jak když bych to nějak dobře propojil, hodím tamhle první ulte, on mě mezi tím zabijou asi. Nakonec jsem přežil, OK. Takže abych to tam nějak propojil, kámo. Teďka udělám, hodím to tamhle. To je podle mě dobře propojený. A teďka to hodím tady. A teďka si myslím, počkej, ono se to tu zničilo. Počkej, čum, teďka dám ulte a dostanu se tam, jo, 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 to jde. Jenom jsem to musel více vykoumat. Hezky, Grom. Dáme zase ulte, dostaneme se tady. Já asi chcípnu, ale minimálně jsem tam něco ubral. Počkej, dostanu se zpátky. Škoda, že tam byl ten Clancy, jo. Clancy se teďka dal do další formy, to by mohl být docela problém. Teďka chcípla, tam dám zase klidně to ulte. On asi na blízku dává největší damage. On když má hrozně moc pavru, Chuck, jako to asi každý, když má hrozně moc pavru. Ale když má Chuck pavry, tak on dává damage jak svině. Ale i tady asi nedává nejmenší damage. Máme tady další ven, osmý tier na Chuckovi. Zase proti nám Clancy, ale teďka i Barry a Melody. Nevím, jestli Barry nebyl náhodou předchozí hru, to se nejsem jistý, ale Melody tady nebyla určitě. Nevím, co očekávat od Melody úplně. Nestihl jsem tady hodit ultenu ani. Barry mě stihl zabít. Hodím ultenu tady zatím. Trefil jsem dokonce toho Barryho, jsem ani nevěděl, že on tady je. Hodím další ultenu tamhle. Možná si nabiju další, hodím ji tam. Má to tam range, nebo ne? Jestli jo, tak tahle ulte byla hrozně dobrá, ale já jsem ji tam hodil tak ze zoufalství, že jsem nevěděl, jestli to stihnu. Já tam musím dostat a použít to. Tak teďka to dám, dostanu se tam, dostanu kam. Tak tohle je hodně dobrá cestička, co jsem si tady vytvořil. Dám klidně teďka gadget, nevím, jestli mi to k něčemu bylo. Dám to znova, mám jedno hápko. Cípl jsem bohužel nakonec. Vedeme o 15%, to není málo, ale ani ne hodně. On nás teďka vlastně ten Barry už, oni nás teďka předběhnou. To je docela dost GG, já dám ulti asi i tady. Já můžu mít 5 misi maximálních, nebo 4, si nejsem jistý. Počkej, teďka dám ulti, musím se dostat tady k trezoru, ubrat tady zase nějaké procenta. Mají 39, my stále prohráváme, já jsem se ani nevšiml, že ubral takhle moc. Já bych měl tady tuhle cestičku líp spojit, takže to dám tady. A teďka nevím, jestli tam. Počkej, aha, to se asi trošku dojebalo. A ne, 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 nesmí mě zabít hlavně. No počkej, my se do toho musíme ale teďka pustit, protože jinak. No my to prohráme, jsme prohráli, nás zničil ten Clancy. GG, kámo, další prohra. Takže mám 4 ty zastávky, pokud se nepletu, ne. Teďka mám boty proti sobě. Tak to nic, tak to střih. Proti botům samozřejmě win, když to teda docela trvalo. Já jdu teďka exit, protože rozhodně s tady těma cápkama jít nechci, znova hráli pomalu hůř jak ti boti. 33 trofy, mám 40 900 už, OK. Dávám další hru, asi už poslední v tomhle videu a uvidíme, jak dopadne. Máme v týmu Jesse a Clancyho, proti nám je Hank, Barry a Clancy také. Ale já myslím, že ani jednou jsem nenarazil na Chucka, to je docela hustý. Přitom Chuck se hraje hodně a je to jeden z novějších brawlerů, tak bych čekal, že. Když já nevím, jak dlouho je ve hře Chuck, nemám páru, on musel vít někdy, když jsem to nehrál v té době. Hank mě trefil, bohužel. Tady hodím zastávku další, ten Barry má strašně malý power. Hodím tamhle další zastávku a teďka už se tady budu dostávat velice jednoduše. Jak tomu mám říkat, to není zastávka, napište mi to do komentářů, prosím. Tady Hank chcípl. Já se teďka dostanu krásně k tomu trezoru, ježišku na křížku, tohle bylo krásné. Teďka bych se docela rád dohýloval, ale oni mi nedají vůbec pokoj. Ten Hank chcípne. Oh shit, ne, chcípnu já. Oni to asi otočí a budeme prohrávat, dost to tak vypadá. To rozhodně. A teďka tady jde ten Clancy, tak to je hodně špatný. To je hodně špatný, kámo. On má tu maximální verzi, už máme 40%. Tak jo, pojď na to, musím se tam dostat. Hank mě netrefil. To je dobře, dám další ulte.
to ještě můžeme otočit. Další ulti dám a tohle bude nakonec ven, let's go. Poslední hra dnešního videjka si myslím, že se teda nakonec podařila. Já moc doufám, že vám dnešní videjko z Brawl Stars líbilo. Pokud ano, tak tady určitě nezapomeňte mrsknout like, odběr, zvoneček, však to znáte. Abych viděl, že jste právě vy dokoukali dnešní videjko až do konce, vůbec se nestejte napsat do komentářů hashtag nákladní vlak. Pomůžete těm algoritmům, mě tím ukážete, že jste video dokoukali do konce. Na komentář dostanete srdíčko. Nicméně já už se tady pro dnešek s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého dalšího videjka. Mějte se krásně a ahoj.